Historie muzea pražského vodárenství sahá až do roku 1952. Do tohoto areálu vodárny v Podolí se muzeum přestěhovalo, ale až v roce 1996. O rok později pak byla slavnostně otevřena expozice s výstavní plochou o rozloze 800 metrů čtverečních. Ta se nyní otevře pro veřejnost zdarma. K dní otevření dveří jsou pro všechny milovníky vodárenství a zveme je k nám do muzea do Podolské vodárny. O víkendu 23. a 24. března, vždy od 9:30 do 16:30 a vstupy zdarma. V tyto dny otevřených dveří probíhá ve vodárně zkušební provoz a proto návštěvníci uvidí i filtrační zařízení v provozu. Ta voda sice nejde do městské vodovodní sítě, ale každý určitý čas se musí vodárna vyzkoušet, jestli je v pořádku, a to probíhá právě v tyto dny. Lidé se tak budou moci podívat například na modely filtru, které se v současné době používají v Podolské vodárně. Ty můžete vidět v akci přímo zde, kde to běžně není vidět. Dole jsou scezovací hlavice a hlavice, které pouští stlačený vzduch při praní filtrů. Je to československý patent, který se používá především ve velkých vodárnách. Návštěvníci si v muzeu budou moci prohlédnout také například vodovodní potrubí z antického období či část hradního vodovodu z doby Rudolfa II. A nejen to. V rámci dne otevřených dveří nebude chybět ani doprovodný program. Zde v čerpací hale Podolské vodárny se tak 23. března, tedy v sobotu od 16 hodin odpoledne, uskuteční odborná přednáška, a to na téma nedostatek vody a jeho řešení.